30. let první Československé republiky, tak asi všichni víte, že hrozilo nebezpečí útoku říšsko-německé armády, byly prováděny vojenské přípravy, stavba opevnění a tak dále. A v souvislosti s těmito akcemi byla zákonem z roku 1936 zřízena tzv. Stráž obrany státu, SOS. Skládala se z bezpečnostních sborů, což bylo četnictvo a policie. Četnictvo nosilo šedozelené stejnokroje a policie stejnokroje modročerné. Velmi zjednodušeně se dá říci, že policie byla spíše určena pro službu do měst, městských enkláv, zatímco četnictvo pro službu v terénu, vesnice, lesy, pole a tak podobně. Louky. Třetí složkou byla finanční stráž, která střežila přímo státní hranici. Tu tady bohužel dnes nemáme, podléhala ministerstvu financí. Naplánované počty měla být Stráž obrany státu doplněna vojenskými posilami, většinou záložníky mobilizovaný z blízkého okolí. Problém byl v tom, že protože příslušníci SOS pocházeli z různých složek a měli různý stupeň vycvičenosti, tak byly jisté problémy s vzájemnou součinností a proto tam musela být postupně docvičována. Takže nyní shlédnete malou ukázku takového výcviku Stráže obrany státu při zadržení potenciálního špiona, čili rozvědčíka vyslaného z Německa, aby vyzvěděl stav opevňování Československa, případně získal nějaké špionážní materiály. Úkolem Stráže obrany státu totiž bylo jednak střežit státní hranici. Jedno družstvo, zhruba tak 12-15 členné, střežilo zhruba 5kilometrový úsek. Odtamtud vysílalo bojové hlídky ze svého stanoviště na státní hranici. Zároveň se měli podílet na udržování veřejného pořádku v pohraničí, obydleném tehdy bohužel převážně nepřátelskými Němci, i když Náchodsko v tomto směru činilo výjimku, tady byl český živel až přímo na státní hranici, což místní rodáci nepochybně vědí. Takže nyní shlédneme situaci, kdy vlastně velitel družstva s několika podřízenými dává pokyny k zahájení výcviku. Máme zde figuranta, který vlastně bude představovat toho diverzanta, který se pokouší vlastně pozorovat stavbu opevnění. Hlídky SOS kromě jiného střeží okolí, aby se sem vyzvědači nedostali. No a snaží se ho zadržet a ten špionážní materiál u něj nalézt. Pane praporčíku, zahájte cvičení. Pozor, dostoupit. No. Námětem dnešního cvičení je zadržení pachatele nebo špiona, který se pokouší v pohraničí vyzvědět informace o obraně Československé republiky, zejména o pevnostním pásmu a protipěchotních a protitankových spěcháčkách. My budeme určeni jako Stráž obrany státu, to znamená, že naše stanoviště je před hlavním obranným postavením jako nárazníková a zpravodajská jednotka vůči nepříteli. Z tohoto pásma by z největší pravděpodobností tyto špioni vyšli. Pánové, rozmístíme se na svoje stanoviště a budeme provádět pozorování. Jakmile zjistíte podezřelou osobu, tuto osobu budete pozorovat tak, abyste zjistili, co provádí, jakým jde směrem a co hodlá podniknout. Jakmile si budete jisti, že se jedná skutečně o špiona a že již nemůžete dále zjistit žádné informace, tohoto člověka zatknete, předvedete na nejbližší vojenskou policejní nebo četnickou stanici a vyrozumíte zpravodajského důstojníka příslušné hraniční oblasti, který vám vydá další pokyny. Dnes budeme provádět zadržení a eskortu na četnickou stanici. Pánové, odchod na svoje předem určená stanoviště.